Hello, children. It's Otto and Spike. Hello. How are you? Ruby, look. It's Otto. Quick, be careful. Come on. Good morning, children. Today we are going to start a new unit. Unit 6. Ahoj děti, dneska spolu začneme novou lekci. Lekci 6, 6. Myšky jsem vyhnal, Ruby and Spike have gone a budeme tady dneska spolu. Sit down. Tak. A teď víš co, Otto? I am a teacher. Já jsem učitelka. Takže Otto, sit down. And let's start. Děti, jste zvědaví, o čem bude nová lekce? Pojďme se na to spolu podívat. Otto, sit down. Já tady mám pro vás 6 nových kartiček. A podíváme se, o čem ta dnešní lekce bude. Tak. What's this? Yes, it's a hairbrush. Ano. To je kartáč na vlasy, hřeben. Hřeben na vlasy. Pojďte říct se mnou. Hairbrush. Hair jsou vlasy a brush je kartáč. Takže hairbrush. Hřeben, kartáč na vlasy. And what is this? A co bude tohle? To bude další nápověda. What's this? Ano, to je zubní kartáček, šikulky. And in English, it is a toothbrush. Říkejte se mnou. Toothbrush. Tooth je zoubek a brush je kartáč. Takže toothbrush je kartáček na zuby. A jdeme na třetí nápovědu, jo? Schválně si uhodnete, o čem ta lekce bude. And what's this? A tohle je těžký. It's difficult. Vy to pak na obrázku určitě poznáte, ale tady v té lekci to bude mýdlo. Mýdlo na ruce. A to se v angličtině řekne soap. Řekněte se mnou soap. Čtvrtá nápověda. Number 4. What's this? Yes, it's a shampoo. Správně, to je šampon. Shampoo. Řekněte to se mnou. Shampoo. Vidíte ty bublinky, jaký tam má na té hlavě? Is it Daisy? Myslíte, že to je Daisy? No. Nápověda number 5. What's this? It's a towel. To je ručník. Towel. A poslední. What's this? It's a duck. Ano, to je kachinka. Zkuste říct duck. Tak a já ty nápovědy odložím. Já je skovám, dám je stranu. A tušíte, o čem ta lekce bude? Tak poslední nápověda. Look. Can you see? Yes. It's a bath time. Bath time znamená čas koupání. Protože bath je vana a time je čas. Takže budeme se spolu koupat na angličtině. And look, here is Otto. Proto já jsem dneska vyhnala myšky, ty by se nám tam utopily. A mám s sebou Ottoa. Ale nebojte, Ruby and Spike will be watching. Oni nás budou sledovat. Tak a schválně do na obrázku najde těch mých 6 nápověd. Tak ukazujte se mnou. Yes, it's a hairbrush. Right? It's a toothbrush. A kdo našel mýdlo? Yes, it's a soap. A našel někdo šampon? Yes, it's a shampoo. And what is this? It's a towel. A Daisy tady má duck. Pojďte říct se mnou. Hairbrush? Toothbrush? Soap? Shampoo, towel,
and a duck. A teď vám pustím nahrávku a budete ukazovat se mnou. A moment, please. Unit 6. Bath time. Class book. Listening 20. A ukazujte se mnou. And point. A hairbrush. Hairbrush. A toothbrush. A toothbrush. Soap. Soap. Shampoo. Shampoo. A towel. A towel. A duck. A duck. Listen and say. A teď si to říkejte, opakujte. A hairbrush. A hairbrush. A toothbrush. A toothbrush. Hezky opakujte. Soap. Soap. Shampoo. Shampoo. A towel. A towel. A duck. A duck. Teď si zaspíváme jednu písničku. A před písničkou, abych vás nalákala, tak vám ještě pustím, co si vůbec Polly s Jackem u toho koupání povídají. Children, tell me, who's this? Yes, it's Daisy. And who's this? Right, it's Jack. And who is this? Yes, it's Polly. And who is watching? Kdo se dívá? Yes, it's Otto. Let's start. Class book. Listening 21. Listen. Here's your hairbrush, Daisy. And your toothbrush. And here's your soap. Polly říkala. Here's your hairbrush. Here's znamená tady je. Your, tvůj. Here's your hairbrush, Daisy. Here's your hairbrush, Daisy. Zkuste si to říct. Here's your hairbrush, Daisy. Here's your hairbrush. A tady máš kartáček, Daisy. And here's your toothbrush, Daisy. And your shampoo. And your blue towel. A Jack říká, and your shampoo. Pojďte říkat, and your shampoo. A tvůj šampon. And blue towel. Opakujte, and blue towel. A modrý ručník. Oh, giga, giga. Oh, yes, and your duck. Cat. Oh, yes, and your duck. Zkuste si říct, and your duck. A tvá kačenka. Cat, cat. That's right, Daisy. Quack, quack. Ano, správně. That's right, Daisy. Quack, quack. Zkusíme to ještě jednou a už to nebudu stopovat. Class book. Listening 21. Listen. Here's your hairbrush, Daisy, and your toothbrush. And here's your soap, and your shampoo, and your blue towel. Oh, giga, giga! Oh, yes, and your duck. Cat, cat, cat! That's right, Daisy. Quack, quack! Tak, líbila se vám nahrávka? Jak to vypadá u vás, když se koupete? Tak je tam taková legrace. Asi tam nemáte Jacka a Daisy. A Polly. Ale určitě tam máte třeba maminku, tatínka nebo nějakého sourozence. Máte tam taky duck? Have you got a duck? A máte v koupelně a towel? Nebo soap? Shampoo? Nebo toothbrush? Nebo hairbrush? Teď se vás zeptám, kdo dával pozor. A zkuste mi říct, kdo podal Daisy kartáček na zuby.
Yes, Polly, toothbrush. A kdo podal Daisy hairbrush? Yes, Polly. A kdo podal Daisy blue towel? Yes, Jack. A kdo podal Daisy shampoo? Yes, Jack. Well done. Let's listen the song. A teď si poslechneme písničku. Vidíte, v té písničce. Pardon, bude takový refrén. A ten bude, vždycky uslyšíte, bath time fun, to znamená zábava s koupáním. A potom tam bude splish splosh, a to znamená cak, plác, cak. A potom tam ještě uslyšíte kvak, kvak, a to je kvak, kvak, jako v češtině. Takže bath time fun, koupelnová zábava, nebo koupelová zábava. Tak a jdeme na tu písničku. Nejdřív si ji poslechneme a já vám potom povím, o čem je. Class book, listening 22. Now sing the bath time song. Polly říkala, here's your hairbrush, bath time fun, splish, splosh, here's your, tady je tvůj, jakože mu to podává, here's your hairbrush, tak a ten refrém je, bath time fun, splish, splosh, a teď budeme říkat postupně, a tady máš toothbrush, soap a tak dále. Class book, listening 22. Now sing the bath time song. Zkusíme to ještě jednou. Takže Polly říkala všechno třikrát. Here's your hairbrush. Pak říkala, here's your toothbrush, bath time fun, splish, splosh. A Jack to pak říkal po dvojicích. Here's your soap and shampoo, a here's your towel and a duck. Tak a určitě to zvládnete sami. Class book. Listening 22. Now sing the bath time song. Teda vy jste šikulky. Tak, kdo bude chtít, může si to pustit sám s CDčkem a my tu lekci uzavřeme tím, že ty nápovědy dám zase pěkně spát, takže je vrátím na původní místo a vy už mi zkusíte říct, jestli si některé z nich už po té první lekci pamatujete. What's this? Yes, it's a duck. What's this? Yes, it's a towel. What color is the towel? Yes, it's a blue towel. What's this? It's a shampoo, right? And what's this? It's a soap. What's this? It's a toothbrush. What color is the toothbrush? Yes, it's a red toothbrush. And the last one is a hairbrush. What color is the hairbrush? Yes, it's a pink hairbrush.
Well done. Goodbye.